Takže pokud budete mi dávat všechny moje videa hodně lajků, tak bude další videa určitě z posilky. Tak budu chodit hodně času do posilky a třeba natočím i pro holky třeba nějaký tutoriál na make-up, anebo natočím zase rifle, a to jsem dělala, že tam jsou různý komentáře byly. Myslím, že 2 komentáře tam byly, že wow, tak to tam něco bylo, a tak natočím další video v riflích. A nebo kdybyste chtěli nějaký video z Borise, tak natočím Borise. A nebo natočím ještě další videa. To napište mi do komentářů na toto video, co byste chtěli za videa a co byste očekávali ode mě za videa, a natočím to a prostě tady na sociální sítě, na YouTube. A kdybyste chtěli můj Instagram nebo TikTok, tak to mám hodně videí. A kdybyste chtěli, napište do komentářů, jestli jste ode mě Instagram nebo TikTok. Na TikToku mám hodně videí. A mám hodně videí, které mám to. Takže kdybych chtěl můj Instagram nebo můj TikTok, napište do komentářů. A udělám. Napište si, kdybyste očekali nějaké videa, nebo můj Instagram, nebo něco o mě. Tak a další, tohle jasně to několik toho žádný. Tak dneska neosmá a teďka moc nenatáčíme od koho. Dneska jsem zveřejnila něco z posilky, které jsem mám včera. A něco z posilky nebo něco z mého života, nějaký zážitek, napište do komentářů a pa.